Čau. Tak včera jsme se podívali na Futabu, dneska se podíváme na Horuse. FirstSky X12S Horus. Nový vysílač, který se bude, ještě se neprodává, ale který se bude relativně brzy prodávat. Je zatím poslední vysílač od firmy FirstSky, která s tím začala poměrně nedávno, ale docela do toho šlape. No, nedávno začala s Taranisem, pak s Taranisem Plus, pak s pultovkou Taranis E a brzy uvede na trh tady toho X12S. Jak brzy to bude, já nevím. Jo? Ten vysílač je po hardwarové stránce prakticky hotový, co se ladí je software. K tomu si ještě řekneme. Prosím vás, tohle je předprodejní testovací kus, takže změny hardwaru a softwaru vyhrazeny, jo, musím to říct, a je to i tak, jo. Ten vysílač je tedy od firmy FirstSky, firmu FirstSky buď znáte nebo neznáte, pokud ji neznáte, tak je to firma, která se někdy přezdívá čínské Yeti, a to proto, protože mezi těmi čínskými výrobci RC, vybavení RC Propriet a RC soupravy, nejenom já řadím na číslo 1, na první příčku. Z hlediska spolehlivosti, z hlediska toho, jak je to udělané, konec konců Honza Urbánek z RC Studia, díky kterému taky tady ten zkušební kus mám k dispozici, byl nedávno jako exkluzivní, ne jediný, ale jediný exkluzivní zástupce firmy FirstSky v České republice, tak byl na návštěvě přímo, byl pozvaný přímo do FirstSky do Číny, myslím, že do Šangaje nebo kde to bylo. Takže na jeho webu je i článek z té návštěvy. A ta fabrika prostě působí normálním, moderním, západním stylem. Jo? Není to žádná garáž z vnitého plechu, kde to matky s dětskem u cecku prostě ty rádia lepí. Je to normální, moderní továrna. Jo? A tahle firma FirstSky se tedy rozhodla po čase, že si udělá vyšší vysílač, že to prostě zkusí. No, výsledkem toho je tady tenhle Horus. To rádio je poměrně těžké a poměrně velké. Já mám velké pracky, mě to vyhovuje. Velké je proto, protože je tady spousta ovládacích prvků, takže ty knipply bylo potřeba dát od sebe, aby se dali kam nacpat. Ale mě se drží moc dobře. Má pogumované i tady takové ty boule, nebo jak to říct, ty boky jsou pogumované, jo. A ta váha odpovídá tomu, že při konstrukci toho rádia je použité hodně prostě tlusté, solidní plasty, hodně kovu, jo. Je tam hodně kovu, tak je to prostě těžký. Přirovnám to k Yetinám, jo. DC16, DS16, taky jsou to těžké rádia, protože jsou prostě udělané s velkým využitím kovu. Jsou prostě robustní. Jako u každého rádia s velkým barevným displejem, který si ukážeme, nebojte, tam taky musí být slušný akumulátor, protože prostě ty televize žerou a je potřeba je krmit odpovídajícím akumulátorem. Ten displej tady má rozlišení 480x272 pixelů, což je shodou okolností naprosto stejné rozlišení jako včerejší Futaba T18SZ. Není dotykový a je IPS. Jestli víte, co to je IPS, tak je to v podstatě z hlediska displejů to nejlepší, co můžete někam dát, pokud chcete zaručit čitelnost na sluníčku. Ono ve tmě přečtete všechno, ale jak s tím vyjdete ve na sluníčko, tak už je to horší. A IPS displej se vyznačuje výbornou čitelností v rámci barevných displejů, jo, mezi barevnými displeji, a čitelností ze všech stran, jo, že když to dáte vzhůru nohama, tak ten obraz najednou není negativní. Každopádně Horus, jako všechny rádia s hlasovým výstupem, je určený k tomu, že na displej nečumíte během letu. Na displej čumíte před letem, po letu, nebo když to doma pípáte. Jinak je FirstSky, stejně jako Taranis, stejně jako všechna rádia od FirstSky, kompletně hlasově vystupitelně, nebo jak bych to řekl. Řekne vám prostě všechno. No, řekne vám opravdu všechno. A
Pokud vám tam něco chybí, co vám neřekne, no tak si to prostě snadno doplníte a řekne vám to taky. Jo? Všechny polohy spínačů, polohy kniplů, kdybyste chtěli, jo, samozřejmě letové režimy, samozřejmě telemetrické hodnoty, protože je to plně telemetrické rádio, tak vám řekne prostě, co si dovedete jenom představit, a pokud si časem, jak říkám, pokud si časem představíte něco jiného, tak si tam tu funkci prostě doděláte, tu hlášku. Jo? Pokud tam ta hláška není, tak si ji prostě vytvoříte a začleníte do toho systému. No, jak je to s tím systémem? Jo, to musím předem říct, protože to je důležité. Ten Horus se bude prodávat s operačním systémem, myslím, že se jmenuje FROS, jo, což bude klasický, šablonový, neOpenTX, neotevřený, jo, velice pokročilý, ale šablonový systém. Měl by pokrýt prostě všechno, tak jak se na rádio takového zpracování prostě sluší a patří, jo, měl by těmi šablonami a nabízeným množstvím letových režimů a tak dále pokryt prostě všechno a pokryje, jo. Každopádně já jsem tam ten FROS měl nainstalovaný a jo, vypadá pěkně, jo, ale já jsem prostě OpenTXovej. OpenTX je zase, kdo ví, staranisů a ještě ze starších generací jiných rádií. Je open source firmware, který se nevyznačuje tím, že je tak open source, jako tím, že je otevřený. Tamto programování probíhá jinak, ne podle šablon, ale je to v podstatě pípání založené na absolutně volné přiřaditelnosti čehokoliv k čemukoliv. Jo? Takže na tom napípáte skutečně všechno. Ano, na první pohled to není tak jasné a tak zřejmé jako ty šablony prostě, jo. Ale ty možnosti programování jsou naprosto neomezené. Jo? Opravdu naprosto neomezené. A to hlavně pak dalším krokem, a to propojováním telemetrie s jinými prvky. Jo? Řeknu příklad. Nedávno jsem, že je to vlastně docela dávno, ještě na Taranisu jsem pípal letadlo, kde majitel chtěl Mermomo C za každou cenu mix potlačení výškovky do přidání plynu. Přestože jsem mu říkal, nedělejte to, nedávejte to tam, prostě si trochu potlačte tou výškovkou, je to lepší. Ne, já to tam chci, dejte mi to tam, já tam chci, prostě no. Tak jsem mu to tam dal. Samozřejmě se stalo to, že s větroněmilým šel na přistání, klepal se nízko nad drahou, natažené aerosotva to letělo, a místo, aby prostě sednul, tak se najednou prudce rozhodnul, že si zopakuje okruh, vrznul tam plný plyn. Letadlo, které bylo natažené, sotva letělo, samozřejmě než se tím plynem jako rozjelo, tak to chvilku trvalo. Ale to potlačení přimixované proběhlo okamžitě. Jo, no. Takže vyletěla hlina, naštěstí byla měkká a nic se nestalo. Letadlo akorát praskl vrtulový kužel. Nebo i vrtule, to už si nespomínám. Každopádně letadlo nic takovému nebylo. Jo. Takže co s tím? Protože lítal s Váriem, tak jsem využil schopnosti OpenTX a napípal jsem tam během chvilinky, že ten mix potlačení výškovky do přidání motorového plynu bude fungovat pouze nad 10 metrů od výšky vypuštění. Jo. Tohle OpenTX umí různě řetězit, propojovat věci. Nebo jsem měl například požadavek od jednoho rychloletce. Říkal, víš, já bych chtěl, aby já lítám s rychlým modelem a mám tam štverý výchylky, jo, protože OpenTX nemá jenom dvojité výchylky, těch můžete mít v podstatě kolik chcete, jo, takže měl tady na šestipolovém spínači, který měl přidělaný na Taranisu, měl štvery jako dvojité výchylky, čili ne dvojité, ale štveraté výchylky, abych tak řekl, jo. A expa tím pádem, hlavně mu šlo o to expo, jo. Prostě on ale chtěl, aby mu to expo tvrdlo, aby mu řízení tvrdlo, vlastně průběžně podle toho, kolik dá plynu. Aby to neskákalo po skocích, ale aby to prostě tvrdlo postupně podle toho, kolik dá plynu. Takže jsem naprogramoval mu, prostě upravil ten model, mám to i ve videích, kde pohyb plynové páky, nejenom že přidává plyn, ale navíc kroutí křivku expa. Čím víc dá plynu, tím víc se mu prostě stvrdne řízení kolem středu. Jo?
Někdo řekne, pro boha, kdo tohle potřebuje, to já dobře na rádiu neudělám, ale proč bych to měl chtít, jo. No, o tom to tak je, jako jo, pokud to prostě nechcete a nepotřebujete, tak vám nic takového nechybí. Ve chvíli, kdy to potřebujete, tak jste rád, že to máte, jo. Ono je to spíš tak, že člověk, když to rádio z OpenTX má a začne objevovat ty schopnosti, které to má, tak povolí uzdu i trochu těm svým požadavkům. Prostě vyběhne z těch šablon. Prosím vás, respektuju naprosto, že někdo má ty šablony radši. Taky lítám se šablonovýma rádiama. Je to v pohodě, je to parádní. Jak jsem říkal včera, nejvíc uznávám šablony od Yeti a od Futaby, tam ty šablonové rádia jsou asi nejlíp, jak to tak jde udělat. Jo? Podle mého názoru, někdo má třeba názor jiný, jo? Respektuju. No, takže mu prostě tvrdli expa podle polohy páky plynu. A já jsem mu pak říkal, víš co, uděláme to ještě trošku jinak. Ty lítáš s pitotkou, protože ty můžeš dát plný plyn, ale poloha páky plynu neodpovídá přece reálné rychlosti modelu. Jo? Takže jsem do toho křivení, plynulého křivení vlastně křivky expa, jako vstup nedal polohu páky plynu, ale reálnou rychlost modelu. No, čili čím rychleji letí, ne podle polohy plynové páky, ale čím rychleji letí, tím mu víc tuhne. Tuhnou prostě křídílka a výškovka a tak, jo. To je malá ukázka, co se prostě dá. Pro autíčkáře a lodičkáře je OpenTX úplným požehnáním, protože tam nemusí simulovat, jo, tak já mám blinkry, ale oni to budou jakože křídélka a přicouvání se mi rozsvítí brzdovka, což bude jakože výškovka, ale teda zpátečka, nebo jak to tam udělám. Tady je to jedno, tady prostě vyberete prvek, řeknete, co se má stát, jak velká výchylka, kterým směrem, případně podle které křivky a tak dále, a pustíte to na nějaký kanál. Jo? Ano, pípání složitějších modelů je náročnější než na šablonových rádiích, ale můj názor po letech z OpenTX je ten, že to nejpracnější na pípání složitého modelu musíte udělat na šabloně i na otevřeném systému, to je koncové polohy serv, reverzy, určení, co je kde na jakém kanálu. To musíte udělat všude. Jo? A pak ty provázané mixy něčeho do něčeho, to už je až takové pozlátko. Ale jak říkám, to je můj názor, třeba se mýlím. Lítáte šablony, jste s nimi spokojeni, lítejte dál. Já vám to netlačím, jenom říkám svůj názor. Tak. A proč o tom tak dlouze mluvím? No, protože Horus bude, jak jsem říkal, se bude prodávat s tím standardním šablonovým operačním systémem, ale je možnost normálně přímo oficiálně podporovaná výrobcem, nepřijdete o žádnou záruku, si tam nahrát OpenTX. OpenTX, jak známe, staraný se, tak bude být možnost a je mít ho v Horusu. Já už tam to OpenTX mám a jsem s ním moc spokojený. Je to předfinální verze, jo? Není to ještě finální verze, je to předfinální verze, ale už se řeší takové detaily jako připojení k počítači a nějaké detailičky. Já s ním lítám už dlouho od začátku, co mi to Honza Urbánek poslal. Ještě nefungovala telemetrie a tak, ale lítám už se s tím dělal. Teď už funguje i telemetrie, všechno, záznam na paměťové karty a já nevím co. Funguje to krásně. Budu vám to ukazovat v angličtině, protože tam tu angličtinu mám teď nahranou i hlas, ale samozřejmě ve finále bude i česká verze, jo, to je jasné. Ta česká verze už existuje, jo, ale ještě tam ty naše nešťastné háčky a čárky zlobí, takže to se musí ještě odladit, jo, proto než bych vám tam ukazoval nějaké prostě šílené jako kniplík nahoru IDLka a tak, jo, tak tam radši dám tu angličtinu. Ale čeština bude, žádný strach. Vysílač Horus a jeho ovládací prvky. Knipli s opravdu moc hezkým chodem. Zase nejsou to knipli celkové, relativně celkové, skoro celkové z DC-16, ale to nejsou žádné. Každopádně jsou naprosto parádní, chodí hezky, jsou na šestikuličkových ložiscích a mají halové sondy. Což znamená, že tam nejsou potenciometry,
do kterých vám může vletět smítko, které se můžou ušoupat a tak dále. Ano, u kvalitních hrádí a drahých jsou tak jenom potenciometry a funguje to. Samozřejmě, že jo. Ale třeba DC-16 už, je ty DC-16, má halové sondy, jo. Tak tohle je další rádio, které má halové sondy, jako je ty DC-16. Halová sonda je, že se velice zjednodušeně, jako v potenciometru je nějaká dráha, vodivá, jezdí po ní nějaký jezdec a mění se proměnlivý odpor, jo, měnící se odpor a podle toho se určitá poloha. Halová sonda je měří to změnu, nikde se nic, ničeho nedotýká, jenom to jako takhle jezdí kolem sebe a měří se změna magnetického pole. A podle toho se pozná, jak je to, prostě v jaké je to poloze. Čili žádné smítko vám tam spadnout nemůže a vyskartovat vodivou dráhu nebo zaizolovat, protože tam žádná vodivá dráha není. Jo. Jediné, co tam koná nějaký mechanický pohyb, jsou ty kuličkové ložiska. Jo. Za to u mě palec jednoznačně nahoru. Jo. Ty knyply s halovýma sondama jsem obdivoval u Yeti DC-16. Opravdu moc a jsem moc rád, že to dali i sem. Vrabci když si štěbetali, že to bude už na Taranisu E, nakonec to dali až sem. Na internetu jsem se dočetl, jak tam nějaký Američan říkal něco, že halové sondy jsou totální křáp, že nemají vůbec žádné rozlišení a že když ovládá Yeti DC-16, tak že mu servo skáče, protože to má prostě hrubý chod kniplů. Jo? Což je velice... A že prostě jako všechny jiné evropské rádia, je vyloženě použil nějaké vulgární slovo, jo, že je prostě naprostý křap. Ani to tady nebudu říkat. Což je prostě velice úsměvné, protože Yeti DC-16 má a tady to nevím, ale bude to podobné, jo, ale zjistím to. 4096 kroků na pohyb kniplem, jo. A já jsem si to počítal, jestliže budu počítat, že vršek kniplu ujede dráhu od jednoho dorazu do druhého 7 cm, jsem si měřil, jo? Tak 7 cm děleno 4096 je jeden ten krok z těch 4096 17 setin milimetru. Jo? Tak jestli milý Američan dokáže udělat prstem výchylku 17 setin milimetru a poznat to na servu, no tak to je pane Supermano. Ale jako lidi jsou všude, z toho si nic nedělejme. Jak říkám, 4096 kroků u Yeti. Kolik jich je tady zatím, nevím, ale i kdybych byl jenom 2000. Hlavně, že tam jsou halové sondy, to se mi prostě moc líbí. Jak často se padá na ty smítka v potenciometrech? Já nevím. Já vím o jednom případu na sedmičce futabě kamarád Jarouš. Smítko v potenciometru mu udělal promáchnutí stýrexem 600, který se nízko nad zemí pak zasukoval sám do sebe. A byl v tom za nějakých 15 tisíc. To je, co vím, že mi to ten člověk říkal a že to bylo v servisu a kde mu řekli tohle, že měl smítko prostě v potenciometru. Několikrát jsem ty potenciometry měnil v jiných rádiích, jo. Takže, jo, jako proč ne? Není to nic, co by mělo rozhodnout o tom, jestli si to rádio koupíte nebo nekoupíte, ale když to tam je, tak si myslím, že to je vítaný bonus. Čili parádní kniplí na šestikuličkových ložiscích s halovými sondami. Dále, co tam máme? Dále máme tady zadní slidery. Chodí bez zoubků, chodí, bych to řekl, krásně hladce, jo, tak jako jemně, tak hustě, chodí hustě a mají aretovaný střed, jo, samozřejmě na obou stranách. Ještě druhá strana, já za to nepřipravím, chodí hezky, jo. Dále tu máme co? Dále tu máme dva potenciometry, které chodí bez zoubků, jo, necvaká to, prostě jedou tak hezky, jako těžší, jdou tak jako trošku stuha, jo, jako kdyby byly zapuštěné v másle, nebo jak bych vám to řekl. A mají aretovaný střed, jo. Tady pod displejem, jo, dva poťáky s aretovaným středem. Mezi nima
je v podstatě další potenciometr, ale ten má 6 aretací a má v tom vysílači funkci 6-polového spínače. Multikoptéristi a lodičkáři vítají, dávají si to tam, protože tohle se dá přikoupit jako speciální příslušenství k Taranisu. Jo? 2 potenciometry s vyznačenými středy a jeden 6-polohový spínač, tak mu budeme říkat, i když je to poťák, budeme mu říkat 6-polohový spínač, protože to 6-polohový spínač je. Dále jsme ještě neskončili. Někteří staří grautneristi, futabisti milují tahové poťáky. Máme je tady 2. Jo? Máme tady 2 tahové poťáky. Dále si myslíte, že jsme skončili, ale my jsme ještě neskončili. Dále tady máme takovou specialitku, kterou prostě hrozně miluju, protože se mi líbí, když někdo zkusí udělat něco navíc a na to má hlavu a patu. Tady jsou tlačítka. Page up, page down, jo. Strana dopředu, strana dolů pro pohyb menu. A co je tady ten červený čurament uprostřed? Tak přátelé, to je další joystick, další knipl. Ano, už to nejsou halový sondy, už je to nějaký prostě páčka. S takovýmhle prostě pohybem. S ním má pohyb jak v ose Y, tak v ose X. A přestože má malý chod, tak pozor, s ním má ten pohyb proporcionálně. Jo, takže malý pohyb, malinká výchylka nebo plná výchylka. Je to určené převážně k ovládání gimbalu na FPV přístrojích, jo? Ale samozřejmě, protože je to OpenTX a je možno svázat cokoliv s čímkoliv, tak to můžete pověsit na cokoliv. Například já jsem to začal používat na telemetrické hlášky. Lítám a vím, zajímá mě, jak jsem vysoko, tak picnu nahoru, řekne mi to výšku. Zajímá mě kapacita, tak picnu dolů, jo, druhý nejdůležitější účel. Údaj, spotřebovaná kapacita. Pinknu doleva, řekne mi to stopky a pinknu doprava, tak tam mám údaj podle toho, jestli lítám s větroně nebo s motorovým letadlem. Tak třeba údaj napětí nejhoršího článku. Jo, napojit se akumulátor nebo tak. Jo, pic. Hlavně nahoru vím výška, dolů, kapacita. Protože až dojde kapacita, tak půjdu dolů k zemi. Takže pic dolů, mám tam kapacitu. Mi řekne spotřebovanou. Jo. Doleva, stopky, doprava, případně další údaje. Samozřejmě si to můžu pověsit ty hlášky na spínače. Jo, proč by ne? A musím říct, že ty spínače, jak se to rádio dobře drží, tak se mi hrozně líbí, že tady já, jo, se svýma rukama, někdo s jinýma rukama to může mít jinak, jo, říkám své zkušenosti, protože s tím mám fakt už něco nalítaného. Když to držím, tak mám ty spínače takhle hezky prostě po rukách, jo, vedle displeje, jo, fakt mi to vyhovuje. Layout toho rádia z Firstskyových rádií mi sedí nejvíc, jo. A musím říct, jasně, že to připomíná DS16, to nejsme slepí, jo. Já to nebudu nějak komentovat, no. Musím za sebe říct, já jsem DS16 v rukách samozřejmě měl a lítal jsem s ní ne moc dlouho, asi jenom týden, ale prostě jsem si to taky osahal. Parádní rádio, stejně jako DC16, líbí se mi. Je to jiná liga, i cenová. A musím říct, že tohle se mi drží líp než DS16. Váha, já jsem se o tehdy nezvážil, řekl bych, že je víceméně stejná. Tohle se mi prostě líbí víc. Můj subjektivní pocit. Ano, DS16 je naše české rodinné stříbro. Pokud se vám líbí DC16, DS16, kupte si ho, podporujte českého výrobce. Proti Yeti neřeknu ani slovo. Parádní česká firma, přeju jim hodně úspěchů. Jo? Já osobně lítám teď s tímhle, třeba se to v budoucnu zase změní. A říkám, tohle mě osobně se drží líp než DS16. Jo. Tak, doufám, že já tím nechci šťourat do nějakého vosího hnízda, jenom prostě říkám upřímně svoje pocity a postřehy. Tak, to jsme měli knipli, měli jsme tady ten čurament malý, jak já mu říkám prostě čurament. Dále tu máme trimy, ty standardní, horizontální, digitální samozřejmě. Pak tu máme trimy vertikální na knipli a mezi nima máme trimy těch
Ne těchhle, těch bočních sliderů. Jo? Přiznám se, že tyhle trimy jsem nikdy nepoužil. Protože vzadu mám klapky, jo, maximálně. A spínače. Spínač máme. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, jo, což je standardní. Dvoupolohák. Já ho používám jako panické tlačítko. Třípolohák. Dlouhý třípolohák. Krátký třípolohák. Jo. Dlouhý třípolohák. Krátký třípolohák. Krátký třípolohák. A klasický vracák na učitel žák, jo. A nebo na něm právě, když jsem začal používat tady tenhle ten čurament, už nám to na něho zaostří, než jsem začal používat tenhle čurament na ty základní telemetrické hlášky, tak jsem používal a na taranisech používám tady tenhle spínač na hlášení té telemetrické hodnoty, která mě v závislosti na typu modelu nejvíc zajímá. Jo? U motorového letadla spotřebovaná kapacita. U větroně, když tam nemám proudové člo napěťové, napětí nejhoršího článku. A výška, my vám to čeho najednou. Až mi to řekne výšku a pak mi to řekne ten nejhorší článek. Ale to je to. Tady pak mi vám vario. Já mám na všech rádích to rozložení vždycky stejné. A vždycky, když to rádio vezmu do ruky, jedno jaké, tak ty věci jsou tam, kde mají být. Nahoru mi to řekne výšku, dolů mi to řekne, se zapne kňučací vario. Jo. Tady mám nejpotřebnější hodnotu, tady mám bezpečnostní spínač plynu. A tady mám panické tlačítko. Co to znamená? Někdy mám ty letadla tak hustě naprogramované, že už jsem ho teda dlouho nepoužil, jo. Ale spíš ho tam dávám lidem, když někomu programuji letadlo, tak mu ho tam dávám. Někdy si tam ani ne já, ale ti lidi vymyslí tak šílené věci, že se snadno může stát, že ve vzduchu s tím letadlem člověk, něco se děje, nějaká nervózní situace. Ježišmarja, teď co, jaký tam mám ten letový režim a co tam a kde mám teď vlastně plyn na plynové páce nebo na potenciometru nebo na spinači, co mám dělat, nic. Svaknu panickým tlačítkem a z letadla mám hloupý čtyřkanál. Úplně primitivní hloupý čtyřkanál, který řídím jak nějakou setovkou, výškovka, směrovka, plyn, křidelka. Bez žádných spínačů nic prostě. Vím a bezpečnostního spínače plynu samozřejmě. Přistanu, uklidním se, dám si spínač zpátky a zjistím, na co jsem tam zapomněl nebo co se stalo. Jo. Čili tohle já tak používám. No. Další ovládací prvky rádia jsou tlačítko pro systémové menu, tlačítko pro modelové menu, musím podržet vždycky, tlačítko pro telemetrické obrazovky, tu pak ještě uvidíte, pro nastavení telemetrie spíš, jo, a return, return nebo exit. A na pohyb v menu tady máme tohleto. Prostě točací, uvidíte pak, jak budu pracovat menu, uprostřed s potvrzovacím tlačítkem. Já ještě kluky, programátory otravuju, že by bylo úplně super používat pro pohyb menu tady ten čurament, doleva, doprava, nahoru, dolů, úplně se to nabízí a tímhle jenom potvrzovat. Zatím to tam není, ale nebojte, já budu vytrvalý. Jo. Takže, dva knipply na šesti kuličkách s halovými senzory. Dva zadní slidery se středovou aretací, dva potenciometry se středovou aretací, šestipolohový spínač, dva tahové potenciometry, osm spínačů a další třetí knipl nebo joystick, nebo jak chcete. Je to všechno? No. Je a není. Protože to rádio má v sobě další věci, které už tam jsou hardwarově nachystané, ale zatím nejsou využité. Jde o Bluetooth, které by mělo být použité pro bezdrátové létání učitel žák a možná v budoucnu i další věci. Zase já je otravuju, ať to Bluetooth využijí pro možnost spárování s nějakým mobilem nebo tabletem a pro přenos telemetrických hodnot do dalšího zařízení. Proč ne, jo? Moc se jim do toho nechce, uvidíme třeba v budoucnu.
A dále tam jsou takové zajímavosti, jako třeba, že ta vysílačka má vlastní GPS. Zatím spí, čeká na to, až ta funkce přibude, je to tam. Jo. Dále má ta vysílačka, oni píšou 6-osou GIDO prostě. Jo. Ve skutečnosti je to tak, že to snímá náklon ve všech třech směrech a ještě jsou tam tři akcelerometry. Takže v budoucnu si dovedu představit takové šílené věci, že kmitnu rádiem nahoru, ono mi to řekne výšku, jo. Nebo já nevím. A je to tam nachystané, v budoucnu se to bude na něco. Záleží jenom na prostě fantazii těch programátorů, k čemu se to bude dát použít. Jo. Samozřejmě to má výstup na sluchátka, to je jasné, nabíječka, je tam velký akumulátor, SD karta, připojení k počítači, které u OpenTX rádie na takové úrovni to prostě nemá nikdo. Jo. Můžete si modely nachystat v počítači, pak je přesunout do rádia a tam si ho jenom doladit do detailů a tak dále. Stejně jako na Taranisech. Čili GPS-ko, Gira, Bluetooth v rádiu jsou, zatím spí. Další věc, co se v budoucnu plánuje, což já třeba nevím, jak to chtějí udělat, je možnost hlasového ovládání vysílače částečně. Nevím, jak jsem koupil, tak prodávám. Jo? Jo. To rádio zezadu, ještě další věc. Vevnitř je modul XJT, speciální nový XJT modul, který slibuje zrychlenou odezvu a tak dále, a tak dále, a tak dále. Vevnitř, teda vzadu, je vevnitř místo na další modul. Jo? Takže stejně jako u Taranisu, i sem si můžu dát další modul. Můžu si sem dát klidně další XJT krabičkový, pak mám 16 a 16 kanálů, 32 kanálů. Samozřejmě zadní modul pak není telemetrický. Telemetrický jenom ten hlavní, ale můžu provozovat oba moduly. Tady se pak přišrubuje druhá anténa, jo, na ten zadní modul. Ale taky si tam můžu dát jiný modul. Můžu si tam dát modul, někdo lítá oranžády, jo, nebo DSM rádia, jo, tak si tam dá oranžádu modul. Koronu jsem tam kdysi někomu dával. Turnigy moduly se tam dávají, že někdo má nějaké plečky a nechce se mu zvolovat 20 turnigy přijímačů, tak si to tam dá. Ale už jsem dával dozadu i Yeti modul. Jo? Prostě ta možnost tady je. Jeden interní modul vevnitř, druhý modul můžete mít vzadu. Jo? Tady jsou pak ty připojení. Ještě jestli se to podaří mi přizoomovat. Tak. Tady je místo na... Má to oba, jak bych to řekl, oba standardy kabelu učitel-žák. Jak ten Futabi, tak ten JR, je to tuším se označeno. Prostě tady ten složitý konektor a ten jack, jo. Jsou tam oba. USBčko. Paměťová karta. Trenéři. Tak. No. Já se ještě podívám, jestli jsem na něco nezapomněl, co bych vám ještě tak řekl. Myslím, že to hlavní, samozřejmě MP3, přehrávač a takové blbinky. Jo, má to vibrace, jo, tak kdo dneska nemá, že? Má to vibrace. A to si myslím, že z hlediska hardwareu všechno. Tak si to zapneme. Jak jsem říkal, jde o předprodukční verzi rádia, hardwareově, ale prakticky už finální víceméně. A beta verzi, ale spíš už takovou pre-release verzi OpenTX, jo? Která ještě není úplně hotová, ale už je. Welcome to OpenTX. Jak jsem říkal, mám tam... Model warning. Switch warning. Jo. Mám tam zatím... tu angličtinu, protože čeština už je, ale ještě není doladěná, jo, tak. No. Já to dám asi jenom takhle na displej, nebudete vidět tlačítka, já vám to ukážu první takhle i s tlačítkama a pak jenom displej, jo. Čili.
No, tak. Pro pohyb v menu slouží tady tyhle dvě tlačítka, strana dopředu dozadu, systémové menu, modelové menu, telemetrie a exit nebo return. Ten vysílač podporuje vlastní obrazovky. To znamená, když si založím model, tak tam mám nějakou, já si vyberu třeba Fantika, můžete si samozřejmě přiřadit obrázek k modelu. Prostě se tam nahraje PNG ve správných rozměrech. Vy si můžete dělat další vlastní obrazovky. Já tady mám jenom jednu, jo, ale můžete jich mít víc, jo. Co na těch obrazovkách budete, tak k tomu slouží, budete mít, tak k tomu slouží takzvané widgety, jo, což jsou takové jako programky. Vy si prostě v nastavení obrazovek, si nastavíte na každé stránce layout, já založím novou stránku, abych vám to ukázal. Add main view, přidej hlavní obrazovku, jo. Tak zmáčknu, že jo. Teď on se mě ptá, jestli má být jenom jeden widget, jedna ta funkce na obrazovku přes celou obrazovku, nebo jestli tenhle layout, nebo hodně malých, jo, nebo čtyři do kříže, nebo dvě takhle na půl, jo. Já si dám třeba tady ty dvě na půl, jo, tak. Teď se mě bude ptát setup widgets, nastav widgety, jo. Tak, tady mám ty dvě půlky té obrazovky, protože jsem si vybral tady ten layout, tady to rozložení, zmáčknu. A teď si můžu vybrat, jestli tam chci servomonitor, já si třeba vyberu ten servomonitor, jo. A nebo jestli tam chci něco jiného, nějakou hodnotu telemetrickou, to mě bude zajímat nejvíc, jo. Nebo jestli tam chci obrázek toho letadla, jo. Nebo nějaký svůj text, jo. Nebo zisk. Nebo stopky, jo. Těch funkcí je víc a postupně přibývají, jo, jak se ty widgety se prostě dají doplnit, jo. Zatím tam jsou tady tyhle. Nejpoužívanější z mého hlediska je value, jo. Vyberu si, že chci value, nějakou hodnotu. A teď si dám widget settings, nastavení toho widgetu. A teď si vlastně vyberu, jakou hodnotu chci zobrazovat, jo. Jestli polohu nějakých kniplů, anebo ale pro mě bude spíš zajímavější. Jo, můžu polohy spínačů, cykliku, prostě můžu zobrazovat si úplně cokoliv. Já si nechávám zobrazovat telemetry, takže podle toho, jaké mám nastavené v tom modelu čidla a telemetrické hodnoty získávám, tak takové hodnoty si můžu vybrat. Jo, třeba signál spojení, jo, nebo spotřebu. Jo, no. Pak když tam vyběhnu, tak mám tu hlavní obrazovku, na té další mám tu, co jsem tam měl už předtím, malinký kanál monitor, malinká fotka, napětí z napěťového čidla a signál a na další obrazovce, jak jsem si to teď udělal, mám tady vlevo poloviční servomonitor a tady mi bude ukazovat, kdyby bylo čidlo připojené a přijímač a všechno, tak mi bude ukazovat spotřebovanou kapacitu v miliamper hodinách. Samozřejmě si ty hodnoty můžu nechat hlásit. To je stejné jako na Taranisech. Jo? Takže takhle se to tam přidává. Jo? A jednoduše si můžu prostě třeba přidat ještě jednu. A že chci tu plnou. A jaký widget? Celý servomonitor, jo. A ještě si můžu nastavit, kterým kanálem budu začínat, jo, můžu si dát třeba jenom kanál 9 až 16, jo. Zatím je to takhle. Jo, takhle to hezky prostě vypadá. No. Ještě jsem vám chtěl ukázat. Tady mám pak v nastavení vlastní monitory, jo, které jsou opravdu pokročilé, kdy mi ten pokročilý kanál monitor mi ukazuje nejenom výstupy, co z toho kanálu leze ven, ale i hodnotu, která leze z mixéru. Jo. To
Znalci OpenTX vědí, co nevědí. Není to nic, co by modlář potřeboval nezbytně k životu, ale je to příjemné. To jenom tak, abych na to nezapomněl. V nastavení modelů, nebo dobře, začneme nastavením systému, máme obrazovky ty, které známe z OpenTX starany se. Jo, teď už to přiblížím, ať na tom displeji víc vidíte. A podložím ho něčím. Příběh mého života. Takhle by to mohlo být lepší. Tak, on ten displej svítí hezky, já jsem hodně stlumil foťák, aby expozici, aby ten displej moc nešajnil. Jo? Tak, v nastavení rádia se můžu nastavit datum, čas, rozsah, akumulátor ve vysílači, jo? Že můžu tam mít taky různé akumulátory, kdybych chtěl, můžu si tam dát jiný. Tak pak bych ale samozřejmě nemohl používat integrovanou nabíječku, která počítá s tím akumulátorem, který tam je. Každopádně tady si můžu nastavit rozsah vlastně pro tady ten ukazatel, jo? Co je žádná čárka, co je plná čárka, on potřebuje vědět, jo? Tady si to můžu nastavit. Tady si zase můžu nastavit režim, kdy mi to bude pípat, jestli vždycky, anebo nikdy, jo? Jak hlasité bude pípání, jak dlouhé bude pípání, tak dále. Pitch, jo, čili výška toho pípnutí, WAV volume, to znamená hlášek, jo, prostě hlasitost hlášek, jo, já ji mám teď naplno, jo. Pak si tady můžu nastavit background volume, to znamená hlasitost těch zvuků na pozadí, jo, hlasitost vária. Další zvuky prostě související s váriem, jakým tónem vlastně, jako výškou toho tónu, ten vysoký tón i ten hluboký tón vária, jak bude pípat, jaký bude rozsah vlastně kolem nuly, haptický mód, čili vibrace, jo, jak dlouho, jaká síla, při jakém napětí mě bude varovat vysílač, že mám vybitý akumulátor vevnitř, po jaké době mi rádio se začne ozývat, zapomněl si na mě, jo, anebo v angličtině takové suché inactivity alarm, jo, podsvícení, v jakém módu, jo, jestli se to podsvícení bude rozsvěcovat naplno, jenom když pípnu tlačítkama, nebo když pohnu kniplama, anebo obojí, já mám obojí, po jaké době to podsvícení zhasne, jaké podsvícení, síla podsvícení, když to svítí, jaká síla podsvícení, když to zhasne, jo, jestli má blikat při nějakém alarmu, pak pro GPS je tady časová zóna, formát souřadnic, country code, vidíte, já tady mám Ameriku, tady bych měl mít Evropu, voice language, ani nevím, jestli tam mám češtinu nahranou. Nemám tam nahranou češtinu, no. Hlas tam teď nemám nahraný. No, ale už je taky, dá se tam použít, jo, to je. Prostě jenom to potřeba dodělat. Jestli imperiální nebo metrický systém, pořadí kanálů, prostě, když založíte nový model, tak v jakém pořadí se ty kanály se skládají, ale to je v podstatě věc, prostě u OpenTX skoro jedno jaká, jo. A samozřejmě volba módu, já letám o 4, můžete samozřejmě používat všechny 4 módy. Na další obrazovce nastavení rádia je obsah SD karty, kde můžete dělat i základní jako operace, kopírovat soubory mezi složkami a tak dále. Globální funkce OpenTX, ti co ví, můžu si nastavit funkce globální, které fungují pro celé rádio, pro všechny modely, jo, takže já tady mám globální funkci volume, jo. Trim center. Jo, to mám nastavené tady, jako to mám na taranesech, jo. Bezpečnostní spínač plynu se sem dá dát pro všechny letadla, pokud to máte vždycky stejné, tak prostě globální funkce.
nastavení trenéra, tak jak to má OpenTX, učitel-žák systém, tak si troufnu říct, že to nemá snad nikdo. Dá se to tak pokročile nastavit, že je to mazec. Tady se dá kalibrovat, samozřejmě všechno se dá kalibrovat, všechno se dá nastavit. Můžete si vyměnit spínač, jo? Když tady nechcete třít polohák, tak si tam dáte dvoupolohák a tady mu řeknete, že to je dvoupolohák. Jo? Čili ty spínače si můžete... Nebo si tam těch spínačů zbytečně moc, jo? No, tak si prostě je vyhodíte, necháte si tam jenom dva. Tady si pak vy to vynegujete. Bluetooth je vypnuté, jo. Verze OpenTX, jo, je to vývojová verze Nightly, jo. A jedná se o OpenTX verze 2.2. Nebojte se, dočkáte se i na terénsech. Tak, to bylo nastavení rádia. Teď nastavení modelové. Tak zase to, co máme na Taranisech. Jméno modelu, jaký obrázek, jo, ten jsem se nachystal. Stopky, já je mám teď vypnuté, žádné stopky tu nemám. Kde u stopek si můžete nastavit cokoliv, čím se můžou spínat. Můžou se spínat telemetrickou hodnotou. Já mám třeba u F3K, že se mi stopky, když hážu házedlem, tak se mi stopky sepnou. Po překročení výšky 2 metry, což je okamžitě po odhodu samozřejmě, a zastaví se nahoře po přepnutí letového režimu, z letového režimu start na letový režim let, jo, tak tím se mi ty stopky zastaví. Dá se to takhle různě prostě kombinovat, propojovat s logickými spínači, jestli ty stopky mají být trvalé, jestli má po minutě odpípávat, jestli má odpočítávat, jo, poslední prostě vteřiny, jo, 10, 9, 8, jo, ty stopky tu máme dvoje. Tady si můžeme nastavit do každého modelu zvlášť, extended limits, čili jestli servo půjde jenom do 100%, anebo může jít až do těch 125 nebo kolika. Samozřejmě servo to musí podporovat. Extended trims, když to zaháknete, zafajfkujete, tak jdete na trimy nejenom v povoleném rozsahu, ale klidně v celém rozsahu pohybu serva. To používám při záletech, nikdy člověk neví. Když jsem teď zalítával toho Dragonfly od Valenty, tak mi tohle pomohlo, protože jsem vytrimoval v podstatě celý rozsah křidélek, protože jsme měli malé vychylky. Display trims, zobrazení trimu. To ani nevím, co to je. Nevím. Nepoužívám, tak to nevím. No. Toto používám. Trim steps, kroky trimu. Můžete si vybrat, jestli mají kroky být exponenciální, čili začnete pomalinkém, držíte a ten krok se zvětšuje a zvětšuje, takže ta výchylka naběhne rychleji, nebo extra jemná, nebo střední, nebo hrubá. Jo? Já používám buď extra fine, anebo exponenciální většinou. No. Throttle, můžete si reverzovat plyn, co bude zdrojem položky plyn, jo? Protože nemusí to být jenom plynová páka, můžete si plynovou páku chtít uvolnit na něco úplně jiného a pro účely stopek a tak dále musíte říct, kam jste si ten plyn dali, třeba na potenciometr. Jo? Trim idle only, to je taková zajímavá věc. Normálně, když máte plynovou páku uprostřed a trimujete, tak vlastně trimujete polohu uprostřed, což je ale na plynové páce půlka plynu, jo. Takže když tohle máte uprostřed, tak si prostě skutečně trimujete půlku plynu, což je úplně na prd. Když si zafajfkujete tohle, tak trimem posunujete spodní doraz kniplu, čili volnoběh, jo. Preflight checks, čili předletová kontrola, jestli má prostě v jakém nastavení mají být spínače, plynová páka, jestli má kontrolovat, nemá, jestli má kontrolovat i při zapnutí modelu, jo? Jestli má kontrolovat i polohy poťáků, center beep, prostě ukážu vám to třeba tady na tomhle. Třeba na ailerons. Jo, když mám středovou polohu, tak mi to prostě pípne. Dají se tím nastavit i poťáky, dají se tím hlídat i ty zadní prostě slidery. Jo, zase nic, co bychom neznali z OpenTX. Pro nás jsou tohle
jako samozřejmé věci. Globální funkce. Režim přenosu, jestli má používat. Můžete si ten vnitřní modul úplně vypnout, jo, když lítáte na simulátoru třeba. Samozřejmě připojíte rádio přes USB k počítači. V počítači se vám objeví digitální joystick for Skyhorus, jo, a můžete ho používat v simulátorech. Čili mod vypnutý, ten vysílací modul vevnitř, nebo D16, ten náš nejpoužívanější i s model mečem, nebo starší D8, anebo long range 12, 12-kanálový, netelemetrický, ale ještě s prodlouženým dosahem, stále 4-násobným, což vzhledem k tomu, že i ten standardní dosah je v kilometrech. No, rozsah kanálu, jo, až 1 až 16, záleží prostě jak to máte. Můžete si dát dva přijímače, jeden může být 1 až 8, druhý přijímač může být 9 až 16. Tady se ty přijímače mají nějaké číslo, pod kterým se napárují ty přijímače. Tady se pak dá udělat range test. Failsafe si tady můžete nastavit. Antenna selection. Já to teď samozřejmě přepínat nebudu. Jo, můžu si přepnout na interní nebo externí anténu. Můžu tady si pak můžu nastavit ten, jak jsem ukazoval vám, že zezadu je šachta pro další modul, jo, tak tady si ho můžete nastavit. Jaký modul tam je, podle toho nastavíte, jestli ta zadní šachta, jestli se tam bude posílat normální PPM, nebo XJT, když tam můžete dát frské XJT, jo. Nebo přímo tady máte předefinovaný DSM2, jo, který je prakticky asi nejpoužívanější. Trainer port, nastavení prostě učitele žáka, jo. Tak, to bylo nastavení pro ten model, jo, ne pro rádio. U každého modelu to můžete mít nastavené jinak. Tak už teď jsem vyskočil. Pak jsou tady nastavení pro helinu. Protože mixéry nelítám, tak tady nemůžu sloužit, než že vám to takhle ukážu. Ale kluci heliny lítají, tak to asi funguje. Starané si, jo. Na další obrazovce máme letové módy, těch letových módů může být až víceméně vlastně 9, jo, protože máte jeden standardní a pak vlastně 8 dalších. V každém letovém módu si můžete nastavovat mimo názvu a prostě přechodu zpoždění z jednoho letového režimu do druhého letového režimu i trimy, jo, to je tady velice vymakané, Open TX, můžete si nastavit, jestli se v tom letovém režimu budou používat globální trimy, nebo trimy separátní pro ten letový režim, nebo trimy z jiného letového režimu. Nebo trimy z jiného letového režimu plus vlastní trimy připípnuté v tomto letovém režimu. Jo? Skutečně vyčerpávající možnosti nastavení. Tady se nastavují vstupy, které se dále můžou nebo nemusí používat v programování, já je používám, je to tam fajn, že to tam přidělali. K čemu vstupy jsou a jak se liší od mixéru, to je nad rámec tohoto videa. Zase ale mám tam o tom video, jo, kde ukazuju, jak se vstupy používají. Pak tam mám mixéry, to je to hlavní, kde si prostě nastavujeme ty jednotlivé funkce. V OpenTX je vlastně všechno mixer, jo, není to jako u těch šablonových rádií, že máme nějakou šablonu a k tomu si přidáme nějaké vlastní mixy. Tady jsou všechno mixy. U každého mixu si můžeme nastavit asi tak milion věcí jako vstup. Jo. Ukážu vám třeba, jak se dělá, že chci kanál 8 plnit. Trochu odzoomuju. Že chci kanál 8 plnit tímhle spínačem. Jo. Chci prostě kanál 8, aby mi tenhle spínač ovládal. Chci tam přidat výchylku. Takže si dám kanál 8, že tam chci přidat mix, můžu si ho nějak pojmenovat, na to teď prdím. A jaký vstup, čím bude plněn? Cvaknu vypínačem, hotovo. Když se podívám do náhledu, tak vidím na kanále číslo 8. Tady jo. Minus 100, 0, 100. Kdybych chtěl jiné hodnoty, ošetřím si to, zase můžu buď váhou, offsetem, anebo mými oblíbenými křivkami. Jo? Já si teď ten mix akorát vymažu. Ať mi tam nestraší. Tak.
Na další obrazovce máme output, jo, čili nastavení serv. Koncové polohy, subtrimy, reverzy a další věci. Přímo si ten, nejenom každý mix si můžete podložit nějakou křivkou, ale i tady přímo ten výstup, to servo se globálně může podložit nějakou křivkou. Jo. Nastavení trimu, jestli je to, nebo respektive rozsahu pohybu kanálu, jestli je to delta, nebo to už jsou takové fakt jako podrobné věci, které většina lidí nepotřebuje, neřeší, ale když je potřebujete, jo, tak je to paráda, když tam jsou. A když víte, že tam jsou, tak si řeknete při pípání, aha, tohle by vlastně mohlo být docela fajn. Křivky. Máme tu moje oblíbené křivky, já dělám spoustu věcí přes křivky, máme tu až, kolik že jich bylo? 230 křivek. A křivky můžou být, můžete si každou pojmenovat, může být standardní nebo vlastní, jo. Může být dvouboda, tříboda, čtyřboda, pětiboda, šestiboda, sedmi, osmi, devíti, deseti, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct, sedmnáct, osmnáct, sedmnáct, sedmnáct bodů, až sedmnáct bodů může mít. S tím, že si můžete udělat třeba čtyřbodou, pak tam nějak si vytvarovat, dáte si tam další bod a ona se ta křivka, ten další bod se tam prostě dopočítá, interpoluje se to, jo, ty polohy. Můžete si vybrat, jestli ta křivka bude, já tady nějakou jakože vytvaruju, jestli bude prostě kostrbatá, anebo jestli bude smůfla, jo, čili vyhlazená, jo. A můžete si vybrat i vlastně, jo, teď vidíte, jak přidávám, ubírám body, jak se mi tam ty body interpoluji, jak se mi dopočítají, jo. Já to dám zpátky třeba na 3 body. Můžete si vybrat samozřejmě tu hodnotu. Kouš jenom, abych tam dojel. Takhle. Můžete samozřejmě mít hodnotu Y, ale když si dáte typ vlastní, tak můžete měnit i hodnotu X, jo, posun toho bodu. Taky fajn věc, jo. Nemusíte, abyste měli takhle křivku zalomenou, tak nemusíte mít 8bodovou křivku, kde akorát ten poslední ustřelíte, ale stačí 3boda, akorát si ten prostřední bod šoupnete i bokem. No, jsou křivky. Dále tu máme globální proměnné. To je taková vyšší dívčí. Velice zjednodušeně. Jsou to hodnoty, které centrálně plníte z jednoho místa a tu jednu hodnotu, tu globální proměnou, pak můžete roztrkat na různých použitích. Jo? Takže nastavujete někde 4 hodnoty, já nevím, jak máte 4 křídelka, tak nastavujete někde 4 hodnoty, tak nezadáváte 4x jedno číslo, ale zadáte 4x jednu globální proměnou a tu si pak centrálně nastavujete pro všechny ty 4 věci najednou. A co ještě dál zajímavé, jako globální proměnou nemusíte použít přímo číslo, ale třeba hodnotu potenciometru. Jo? A nebo hodnotu z telemetrie. Jo? Tam to provázání opravdu neskutečné. Logické spínače. Zase vyšší dívčí. Prostě kdo ví, kdo ví, tak ví. Zase mám spoustu videonávodů k tomu. Kdo neví, tak jenom velice zjednodušeně. Logický spínač je neexistující spínač fyzicky, který si vytvoříte jenom jako softwarově. Jo? Jenom jako... Například řeknu, že logický spínač L1 se mi sepne, když oba tyhle spínače budou dole, tak se mi sepne logický spínač L1. Nebo můžu říct, že logický spínač L1 se mi sepne, když kterýkoliv z těch dvou bude dole. Nebo si můžu říct, že logický spínač L1 se mi sepne, když bude tenhle spínač dole a, pozor, výška bude vyšší než 50 metrů. Nebo se mi sepne, když bude výška vyšší než 50 metrů a čas stopek bude větší než 2 minuty. A ten spínač pak použiju ke sepnutí nějaké funkce nebo k ovlivnění něčeho,
tam, kde potřebuju. Jako by to byl reálný spínač. Jo. Logické spínače. Taky svět sám o sobě. Ze začátku to ti modeláři nepoužívají, protože z toho mají pocit, že to je nějaká programátorská magie. A já to vidím, když pak vezmu jejich rádio s nějakým modelem po roce do ruky, tak vidím, že už ty logické spínače normálně používají. Bez ohledu na věk, jo, i staří pánové. Speciální funkce. Tady mám třeba bezpečnostní spínač. Mám tady speciální funkci na tenhle spínač. Hlášku spotřebované kapacity. Mám tady nastavené, že bezpečnostní spínač plynu, když ho dám dolů a můžu přidat plyn, tak se mi zároveň zaznamenává na kartu telemetrie, jo, záznam telemetrie pro případné budoucí zhodnocení. Pak jsou tu vlastní skripty. Jo. OpenTX podporuje takzvané Lua skripty, vlastní skripty, což znamená, že jestliže vám to rádio, vám tam něco chybí, tak si buď najdete, nebo případně pokud jste schopní, tak si naprogramujete, je to v podstatě Java, tak si naprogramujete vlastní skript, který dělá to, co vám tam chybí. Jo? Takže jsou například vlastní Lua skripty, vlastně vyhodnocovací obrazovky pro F3K letce, pro lodičkáře, jo? Kde prostě, nebo někdo špatně vidí, tak si udělá, zajímají ho akorát stopky, tak si udělá Lua skript, který dělá jenom to, že má stopky obrovským písmem přes celý monitor, jo, třeba, jo. Tady se ty dva skripty zařazují a aktivují, jo. A pak samozřejmě telemetrie, kde se detekují čidla, přiřazují čidla, variometro se nastavuje, nastavují se telemetrické obrazovky, skutečně obrovské možnosti. Já mám k Taranisům, kde to je víceméně skoro to samé, možná někde trošku jednodušší, nevím, nespomínám si, v čem jsou ty rozdíly. Tady je hlavně rozdíl, že to je hezky barevné a že je to v takovém rádiu, v jakém to je. Tak k tomu Taranisu mám desítky a desítky videonávodů v češtině, jak se co dělá, od jednoduchých věcí až po složité věci. Ty videa neustále přibývají. Honza Urbánek má taky vlastní videa, jo, v češtině, prostě videonávody. A ty videonávody na Taranise se dají použít klidně i na Horuse. A naopak, jo. Teď jsem nedávno dělal nějaké video na Taranise, ale dělal jsem to vlastně na Horusovi, protože se mi to na tom líp pípá. Akorát ty tlačítka dole jsou trošku jinak, jo. No, samozřejmě modely jsou s kontrolou, ovšem musí se to zkontrolovat, jsou v počítači přenositelné, takže vytáhnu si model z Taranise a můžu si ho dát do Horuse. Akorát budu muset pořešit to, že když tam mám nějaké ty boční slidery nebo tak, tak tam opravit to přiřazení, jo, bočních sliderů a tak, ale jinak ty modely si můžete přetahovat. Pokud není nějaký opravdu extrémně obrovský skok mezi verzemi toho programu, toho OpenTX. No. Takže to bylo nastavení modelu, další obrazovky jsme si ukázali, monitory jsme si taky ukázali, tady je monitor vypínačů. Co bych vám ještě ukázal. Pak jsou tu samozřejmě takové ty jako statistiky, jo. No. Takže já si myslím, že na takové základní seznámení by to mohlo stačit, co říkat s vysílačem. FirstSky Horus X12S s rádiem, se kterým teď lítám a které jsem ze začátku bral jako no, to jsem teda zvědavý, jak to ti Číňáci zase zmastili. Ale opravdu jsem si to rádio oblíbil a lítám s ním. Lítám s ním naprosto spokojeně bez jediného problému. Nebo ze začátku, když byly rané verze toho OpenTX, tak tam třeba nefungovala ta telemetrie, ale postupně se to doprogramovalo, doplnilo, až už je to funkční. Víceméně naplno. Ale ještě, jak říkám, beta verze rádia, beta verze firmwareu, ale fyzický stav rádia v podstatě finální a OpenTX těsně před dokončením. No,
A samozřejmě každého zajímá cena. Já tu cenu nevím. Musím říct, že nevím. Ale můj skromný odhad je, že cena toho rádia, včetně přijímače X8R, bude pod 20 tisíc. Jo? No. Čili solidní částečně kovové rádio pod 20 tisíc, včetně 8-16 kanálového přijímače, se dvěma knipli na kuličkových ložiscích, s halovými senzory, s dalšími dvěma zadními slidery, s dalšími dvěma potenciometry ze středovou aritací, s 6,5 spínačem, s dvěma tahovými potenciometry, s malým joystickem tady, mým oblíbeným, s barevným nedotykovým IPS displejem, s možností instalace druhého modulu do šachty a s dosud spícími schopnostmi, jako jsou 3 gyra, 3 akcelerometry, GPS, Bluetooth, hlasové ovládání. Jsou na to fakt zvědaví. Takže jestli je to moc nebo málo, nechávám na vás. Podle mého názoru je ta cena úplně krásná. Tak, zatím čau, mějte se.